Halo, slávisti, slyšíme se? Slyšíš mě? Halo, je tam někdo? Darec, kámo, seš tam, slyšíme se? Jo, slyšíme se. Tak co, jak to vidíte? No, vírajme. Co jinýho? Čeká nás za bez ruku. Lidi nás poženou dopředu. Přijede jako spousta našich fanoušků, vlezou se k vám vůbec? Obhajujem pohár, Roši, obhajujem pohár. To dáme, ocení nás. Tak to slovo neznám. Co já budou penalty? Tak to fakt nesouhlasím. To bude jízda. Na penaltu jdu. Vaši, tak já vás teda pořádně provětrám. Na penaltu nejdu. To chceme vyhrát, jako minulý rok. Vítězství je naše! Kluci, já se postavím.